Dobrý den, vítám vás u dalšího videa. Dnes se podíváme na Keplerovy zákony. Keplerovy zákony popisují pohyb planet kolem Slunce. Mají obecnější platnost a mohou popisovat i pohyb v centrálním gravitačním poli. První Keplerův zákon. Planety se pohybují po elipsách málo odlišných od kružnic, v jejichž ohnisku je Slunce. Elipsa je množina bodů, které mají od dvou daných různých bodů ohnisek F1 a F2 stálý součet vzdáleností, jak můžeme vidět na obrázku eliptická trajektorie planety. Bod S je střed elipsy, délka A je hlavní poloosa elipsy a jedno z ohnisek udává polohu Slunce, například bod F1. Vrchol elipsy P, v němž je planeta Slunci nejblíže, se nazývá perihelium a vrchol A, v němž je planeta od Slunce nejdále, se nazývá afélium. Druhý Keplerův zákon vysvětluje, jak se planety pohybují. Obsahy ploch obsaných průvodičem planety za jednotku času jsou konstantní. Průvodič planety je úsečka spojující střed planety se středem Slunce. Při pohybu planety se délka a směr průvodiče neustále mění, ale obsahy ploch, které průvodič opíše za stejné doby, jsou stejné. Nejkratší průvodič má planeta v periheliu, nejdelší v aféliu. Důsledkem této skutečnosti je, že velikosti rychlosti VP planety v periheliu je větší než velikost rychlosti VA planety v aféliu. Pohyb planety po elipse je tedy nerovnoměrný a pro velikost okamžité rychlosti V platí, že VP je větší nebo rovna V a V je větší nebo rovno V a Země prochází periheliem v lednu a aféliem v červenci, proto je na severní polokouli zimní půlrok kratší, zhruba 179 dnů, než půlrok letní, ten trvá 186 dní. A třetí Keplerův zákon uvádí vztah mezi oběžnými dobami planet a hlavními poloosami jejich trajektorií. Poměr druhých mocnin oběžných dob dvou planet se rovná poměru třetích mocnin hlavních poloos jejich trajektorií. Hlavní poloosu už jsme si říkali, je zde A, hlavní poloosa, a označíme-li oběžné doby dvou planet T1 a T2, délky hlavních poloos A1 a A2, zapisujeme třetí Keplerův zákon vztahem T1 na druhou lomeno T2 na druhou se rovná A1 na třetí lomeno A2 na třetí. Tak doufám, že se vám video líbilo.